Letím! Ej, on fakt letí! To je snadné! 3, 2, 1, break it down! Takže, če, tohle je naprosto jasný, ty po mně chtěj, abych tady udělal něco takovýho. Prum! Tak, tady to po mně chtějí znova. Jak nic, tak jdeme dál. Ty debile, ty zas budou koule. Koule! Takhle jede, jo? Tak, sledujte. Ta koule tam musí propadnout. 300 IQ cuky, že by? Ne! Dobře, trošku vejš. Nemá šanci projít! Easy! Chat! Cuky, jaký raketák, ty kokos. No je to, ale počkej, tady musí být někde bedna. Kde je moje bedna? Kde je moje bedna? Kde jen kdo jí zná? Já určitě vím, že je někde schovaná. A já bych jí rád našel. Tu bednu totiž chci. Ale nikde ji nevidím, tak uteču pryč. Kde, neviděli jste tady bednu? A já ji vidím! A já ji vidím! Tam bych mohl doskočit, ne? No ty kokos, tak ty mi dál. Bedna! Easy! Měl jsi vystudovat uměleckou školu? Já? Ale prosím tebe. Já jí mám. Good job, chat. Díky vám jsme to zvládli, jak nic. Ne, díky vám. Prd, vy jste mi vůbec nepomáhali. Všechno jsem udělal sám. Vy hlavně, že si teď tleskáte. Pff. Ne, mě tleskáte. Děláte správně. Jenom tleskejte. Jen tleskejte, ale pořádně tleskejte, když už. Co mě bijete? Haló? Nazdar, gobline. Jasně, rozumím. Jo. OK. Jdem tam, co to je za město? Jo, já je můžu dělat elixíry. Brouky. Z brouku a tak můžu dělat elixíry. Dobře, v pořádku, paní. Děkuju, jsem rád, že jsi mi to řekla. Udělám si nějaký ten elixír. Ano, ty jsi mi dala. No, dobře, děkuji. A kde se takový elixír dělá, vole? Takže. Zahrajeme si na kuchaře zas. Oh, oni tady mají surky. Tak sebereme všechno, co je k jídlu, dřevo. Jasně, kámo, všechno se hodí. Ty vole, nevím, jak to narvu do kapsy, ale víš co, narvu to tam. Ty kok, a ty vidle chci ale čet. Ty vidle, pardon, jakoby. To pro ně udělám cokoliv. Si tady vemu vidle. Můžu ukrást psa a sníst ho? Nemůžu. Hej, co když jim je tady zabiju ty zvířata? Proč to nejde zabít? Cože má cuky papíry na hlavu? Oh, mám slepici! Mám slepicího kouta! Já chci lítat! Mami, já chci lítat! Ček, když skočím z velký vejšky, poletím, já chci lítat! Letím! Ej, on fakt letí! To snad ne! To ne! Já lítám, mami! Počkej, to je sekera, promiň. Když vám jebne prostě. Zloděj kuřát! Zloděj koutu! Pomoc! Kámo, to ne je tohle. Umím plachtit, chápete, s koutem. Sleduj. Tam nevylezu. Nevadí.
Wow, já plachtím na kohoutovi. Počkej, tak já tě položím. Kam zdráš? Tak, a víš co? Volím si tebe, kohouté! Kámo, to je jak Pokémoni normálně verze 80, hele. Kohouté, volím si tebe! Kohouté, volím si tebe! Jestli ho zabiješ, tak odcházím. Já bych ho rád zabil, ale ono to nejde, hele. Vidíš? Ono to nejde. To nejde je zabíjet. Nejde to, hele. Pruser! Pruser! Pomoc! Pomoc! Kohouty! Kohouty útok! Pomoc! Pomoc! Kohouty útok! Pomoc! Čet! Dobrý. Chtěl jsem říct, všechno bylo pod kontrolou. Všechno bylo naprosto pod kontrolou, já jsem vůbec neměl strach a... Já nejsem ten člověk, který ti tam mlátil kohouty. To nejsem já. Ne, to jsem nebyl já. Ne. What's the soft bed? Pokud to chápu správně... Já si můžu pronajmout postel. Co to se mnou udělá? Koupil jsem si postel. Už je ráno? Kamu to teď takhle všichni bučej? Dobrej pokec, brácho. No, jasně. Jo, OK. We are busy, to jo, ty vole. Bráchové. Co ty tady? Já! Ty jsi člověk? Já myslím, že jsi hračka pro děti. Ty jsi jako člověk? Dobře, no. Co mi prodáš? Ty vole, co hulíš? Kámo, to je hodně rozbitá hračka pro děti. Kámo, já si můžu koupit žábu? Já si můžu koupit žábu? Nechci nic, ale. Měj se krásně, ty. Beedlesy. Já mu to vlastně, a jo, dík, brácho, dík. Já mu můžu prodávat věci. Já ti můžu prodávat kraviny, hele, všechno ti prodám. Jo, to zní skvěle, bráško, to zní skvěle, všechno za co mi zaplatíš, tak to zní skvěle. Jo, všechno, all of them. Proč jsem na to neklik rovnou? Ty kokos, oni stoupej, čumte, kolik mám peněz! Dobré. Já, ježišmarja. Můžu mu prodat úplně všechno. Jaja! Nebudu nic prodávat ve městě, nech mi to prodat tady. Koni. Ty debile! Jakou kopačku mi narval? Koni. Já mám rád koně do guláše. Posem, ty osedlám. Nekopneš mě. Ty hajzle, vole, taky umím. Počkej, já mám jabko, hele. To není jabko, vole, to je huba. Posem! Jo, Elko! Ne! Kony! Tak znovu a lépe. Kam on se utopil, ty vole blbec? Já mám kone, vraný kone, to jsou kone mý! Já mám kone, vraný kone, to jsou kone mý! Jo, jako on má sedlo. A jo! Deno, ty máš sedlo, no nastar!
Náš drácho, chceš jablíčko? Hej, chat, jak mu dám jablíčko? No. Pojď ho snět. Kámo, ty seš jinej, vole. To by nikdy nejdu normálně. Jedu na koni, ježišmarja, jedu na koni. Jedu na koni, ježišmarja. No, ne, nejsi šemík, ty vole. Chceme se zahrát na šemíka, chápeš? Co ty jsi za koně? Ty vole, co je tohle? Nazdar, Davele. Čau, Davele, co je? Čakalaka? Čalaza, jo, to je přesně Davel, vole, tohle by přesně Davel řekl. Ale teda on se dneska učesal, Davel. To drží pěkně na té hlavě. Dobrá práce. Šemík, to čumíte, co? Že znám Šemíka. No, půlka z vás už ho ani nezná, ani neví, kdo to byl Šemík. Takže nikdo nepochopí ten krutě dobrý, hrozně kruto, přísně dobrý vtípek můj. Ty debile, no tak tam jich je, tak pojďte chlapci, víte co? Ne, tohle jsem nechtěl, tohle. Mám novej luk a šípy, pum. Pum, je, vedle. Ty vole, vy jste najetý. No tam to vůbec. Ty vole, on má ještě. Nechte mi koně, dobré, vytahuju sekeru, chlapci. Tak teď jste to posrali, je. Ty hajzle, ale už. Au, dostávám, dostávám. Ne, dobrý, ještě jsem se netrefil, bráš. Ty vole, já na ně budu potřebovat lepší matroš, ty vole, celkem jako najed. Už se rozjedu. Ty nevěle, co to máš za kouzelnou hůlku? Ty mi biješ koně? Hajzle, jak jsem to po něm mrsknul. Do hlavy. Easy. Dobil Šemík? Rozhodně učitelka nechtěla, aby jsme to uměli naspamět. No dobře. No já jenom kdyby jako. Ten kuň skočil dobrovolně přes hradby, ne asi. Nikdo ho k tomu nenutil. A on se prostě rozhodl, že skočí. To jsou ty, ne? Ne, Šemíka, ne! Vole! Čakalaka, bum! Jasně, mám to pro tebe všechno. Náber. Můžeš si hrát. No, tak to je jasný Davel. Jo, nevím kam jedu, ale jedu. Tuhla. Teď něco bude. Ty magore, ty jsi mě nasral, to jsem nechtěl, ty já se vždycky překliknul, já byl svýho vlastního koně. Vidle má, kam jdeš? To je kamera. Dobrý, ten už je bez hlavy. Kde ty máš hlavu? Už nikdo nemá té hlavu. Kam bych tamhle šplhal, jakoby? Asi nikam. Já ho najdu. A už.
A tebe už vím, vole, ty pak zavoláš kamarády. Na to se ti vyprdnu. A tamhle je. Už ho máme. No nic, chat, tohle bude asi poslední šrajn, co dneska uvidíme. Protože já budu končit. Já budu končit. Dáme si poslední šrajn. Co to děláš? Ne, ne. Už vím, proč jsem dostal ten štít. Už vím, proč jsem dostal štít. Co si mám dělat, chat? Co si mám dělat? Ale já, když to neubírá? Jo, počkej, já musím vyskočit. Vole, já to nechápu. Tak když držím tohle, vyskočím. To jsem nechtěl. Vyhnout se tomu a zaútočit. A jak se jako vyhnu? Aha. Aha. To chápu! Já jsem to pochopil! Počkej. To necouvá. Jenže mi štít bych chtěl říct. Easy. Easy. Filipe, jelikož jsi to napsal s tvrdým i, tak... Jakoby víš, no. Tak jakoby víš, v pohodě. Tak a Perry, ten umím. Ten umím. Perry umím. Ale netrefil jsem ho, dobře. Mám poslední štít. To dáme. Dobře, netrefil jsem. Easy. Easy, chat. Počkej, já jsem se teď nekoukal, co mám dělat. Nevíte, chat, co mám dělat? Dobře. Tak jsme to nakonec dali. Tak nic. I když mi nikdo neporadil tady z chatu. Všechno jsem sebral, dobrý, a můžeme jít dál. No nic, chat. Tak tady to vidím nakonec, chat. Tady to vidím nakonec. Stejně tady půlka lidí chrápe. Jsem si povídal sám se sebou pomalu do hajzlu. A pošleme vás k někomu jinému. Pošleme vás k někomu... K někomu jinému, chat. Ha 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 ha